modrá obloha, jedeme čistit krmelec. Máme s sebou pejsky, aby se taky trošku proběhli. Bartiku, Bebino. No, oni asi nebudou vidět zatím. Za tu sedačku. Možná tam něco vzadu prokupuje. Stavíme se pro nějaký nářadí ještě a stavíme se taky pro vápno, aby jsme to vyvápnili. Ale to vám možná řekneme všechno potom přímo u toho krmelce. Principiálně bychom vám chtěli ukázat, že vlastně myslivost není jenom o lovu, že se dá, nebo nedá, že se musí dělat spousta jiných věcí a právě jaro je proto ta nejpříhodnější doba. Kromě čištění krmelců, co jdeme dělat dneska, tak je taky výborný čas pro to, aby se sázely stromky, pálilo klestí a začínáme ji vyžínat. Takže určitě se dostaneme i k nějaké reportáži z téhle činnosti. Jak říkala Aneška, myslivost není zdaleka jen o lovu, já si myslím, že ten lov je nějakých 30% všeho to, co se musí kolem toho dělat. Není to žádná sranda a lov se taky dělí ještě potom na dvě zásadní věci a to je lov tak do výstřelu, protože do výstřelu je to poměrně legrace, to se díváte a hledáte. Po výstřelu to začíná být teprve pořádná dřina. Ty víš, co se kecáš úplně o věcech, které do toho videa nepatří. A tak nikdy nevíš, máme sebou flintu, máme sebou malorážku, nemáme ji kvůli tomu, abychom lovili. A máme ji sebou víceméně kvůli tomu, abychom se mohli případně bránit. A pokud by došlo k nějakému napadení třeba i pejsku ze strany nějakého toulavého psa, a nebo možná i nějakého křížence psa s něčím horším, co nám tady běhá a neustále nám to tady přibývá. Není to úplně v pořádku asi, ale samozřejmě není cílem, abychom tomu ubližovali, nechceme ubližovat ničemu, čemu se ubližovat nemá, ale zároveň si nenecháme ubližovat sami sobě a svým. Takže tak to nešlo. No, situace je taková a řekl to hezky. Situace je prostě taková, že dochází k napadení nejenom hospodářských zvířat, ale objevují se všude po České republice, nejenom tady u nás, i videa. On taky každý u sebe nenosí kameru, když zrovna jde do přírody. Ale objevují se záběry, kdy prostě kříženci psů s něčím, co nápadně připomíná vlka, ale čistý vlk to není, protože podle toho, jak se to chová, tak prostě chodí to k těm lidem na bezprostřední příležitost. Vyloženě si to říká o potravu, nebo to má snahu si někde něco sebrat. Tohle je vlk. Prostě vlk tohle to neudělá. A ty pohádky, které jsou, že vlk si lehnul do postýlky babičky v chaloupce, jsou nesmysl. Vlk se člověka strašně bojí. Já lovím 20 let ve Finsku, mám tu možnost a kamarádi z Finska mi řeknou, že vidět vlka je zázrak ve volné přírodě. To, co se děje tady, tím pádem znamená, že by se ty zázraky jako změnily, jakože ve Finsku je to zázrak a v České republice, která je principiálně, já nevím, 5x, 6x menší než Finsko, odhaduju, nevím, nemám to načtený, a žije nás tady 2x tolik minimálně než je Finů, takže ta koncentrace lidí je mnohem větší a tady se vlk člověka nebojí, respektive to zvíře, který ochranáři označují za vlka, tak to se tady nebojí člověka a ve Finsku se ho bojí. A není to jenom tím, že by ve Finsku, protože tam jsou oblasti, kde můžou vlka lovit, na Laplandu třeba, ale tam dole na jihu samozřejmě ani ten lov povolený taky není, ale přesto to zvíře má k tomu člověku respekt. Tady ty zvířata respekt nemají a podle mě to je zásadní věc a zásadní důkaz toho, že to prostě vlk není. A jestli je to míšenec, který má v sobě nějaký procento psa, tak pak to do volné přírody nepatří, protože když se nám skříží jelen sika s jelenem evropským, tak nám to taky do přírody nepatří a nikdo to nechce. A ochranáři jsou první,
kdo nám budou tvrdit, že to ne, takovýhle věci nechcem. Když se nám stalo, že utekli tady nějakému hospodářovi vietnamský prasata a hrozilo skřížení s divokým prasetem, tak opět státní správa prostřednictvím tady, nevím přesně, jak se to teďka jmenuje, myslivosti na pověřený obci vydali rozhodnutí, ve kterým řekli jasně odlovit, zabránit tomu skřížení. Takže divočáci se křížit nesmějí, jeleni se křížit nesmějí, ale něco tak vzácného, s tak vzácným genofondem, jako je vlk, tak to křížit můžeme, zřejmě teda podle nějakých teorií, o kterých čteme, a je to naprosto v pořádku. No není to degradace toho vlka? Budeme tvrdit, že tady máme vlka a budeme tady mít pade na pade vlk pes? A chceme to? A víme, jak se to bude chovat takový kříženec? Nechci je nazývat vlkem, protože já jsem pevně přesvědčený, že to 100% vlk není. A jestliže něco není 100% vlk, tak to prostě vlk není. A je to kříženec. A podle mě neexistuje nějaká tolerance, kterou si určí někdo, kdo se tváří jako největší odborník na vlka v této republice a bude nám říkat, do určitý míry je to tolerantní. Do jaký míry? Podle mě je 0 tolerance. A chceme mít v přírodě vlka a já chci mít v přírodě vlka, já proti vlkovi jako takovýmu nic nemám. Má svoje místo v té přírodě, pokud si tady najde podmínky a najde si tady živobytí, tak ať tady je, ale pro Boha, ať je tady vlk, ať tady není něco, co je křížený, ať tady není něco, co by mohlo být nelegálně vysazovaný, třeba dovážený z nějakých chovů, doví odkaď po celé Evropě, z nějakých množíren a má to v sobě třeba 10, 20, 30% psa. Takový zvíře já tady nechci. A já třeba v této problematice úplně nejsem zběhlá, ale k tomu, co jsi teďka říkal, tak mě napadlo i to, že vlastně, když to porovnám s tím Finskem, tak v tom Finsku ten vlk žije 10 staletí a není tam problém s tím, že by se jim přemnožoval. Prostě ta příroda ho udělala tak, že on sám ve chvíli, kdy ví, že už jich je dostatek, tak se prostě nerozmnožuje, anebo prostě přijde nějaká přirozená redukce ty populace. Proč se to neděje u nás? Proč teda, jestli je to ten samý přírodní vlk, 100%, tak proč nedochází k této přirozený selekci, přirozený redukci toho chovu samotnou přírodou? Protože ta populace, co tady je, tak nebudeme si lhát, prostě je extrémní. Tak vlastně stejně tak, jako Finsko má populaci obyvatel, tuším 18 obyvatel na kilometr čtvereční a u nás je to, nechci lhát, myslím, že něco kolem 140, tak stejně tak mi to přijde s tím vlkem a nemyslím si, že by to bylo úplně v pořádku, protože ten člověk, i když žije v daleko hustší populaci, tak se s tím dokáže vyrovnat a dokážou se ty lidi mezi sebou nějakým způsobem domluvit, ale ten vlk těžko, ten vlk prostě pokud nebude nacházet přirozenou potravu v lese, což je další téma, tak prostě bude likvidovat domácí hospodářská zvířata. A to mi v pořádku úplně nepřijde. Anežka mluví o vlkovi a já se tomu pořád bráním. Prostě tohle, co tady běhá, a my jsme asi úplně jako neřekli, ale možná to nikdo neví. My jsme na Broumovsku, v srdci CHKO Broumovska a na těch pár hektarech, které tady jsou, tak je těch vlků opravdu příliš. Já jsem asi před 3 rokama sám jich napočítal 22 v jedné smečce na konci zimy, kdy to bylo sražený prostě do jedné party. Táhli v řadě za sebou a vůbec jsem tomu nevěřil. Já jsem si nejdřív myslel, že to prostě je nějaká jiná zvěř. Dostal jsem se k tomu blíž
Nevěřil jsem svým očím, je to neskutečný. Samozřejmě, že to musí něco žrát, jako, ale já to beru, že to zlikvidovalo populaci muflonů, to je na celý díl a na spoustu rozborů. Kluci z Machova jsou z toho prostě špatný, Teoreticky, protože... pokud by o to byl zájem, tak bychom mohli udělat i zvláštní díle, přímo si přizvat někoho, kdo se v tom chovu pohyboval, ne? Určitě, to by nebyl problém, ale dostali jsme se někam, kam jsme se asi úplně dneska dostat nechtěli, Janečko. Dneska jdeme dělat krmelec. Tak máme další A máme video. sebou prostě jenom malorážku, kdybyste se divili, proč sebou taháme malorážku, tak to není proto, že bychom chtěli principiálně něco zabíjet, ale chtěli bychom prostě mít nějakou ochranu. A neříkám, že budeme střílet i přímo na ty zvířata, ale budeme střílet třeba někde kolem nich, aby jsme je zaplašili. Taky vlastně ji máme i z toho důvodu, že budeme zkoušet klid před výstřelem u pejsku. Možná po výstřelu. Po výstřelu, asi budeme zkoušet klid po výstřelu u pejsku a ta malorážka je na to fajn. Se s Bebinkou chystáme na jarní zkoušky vloh a tam právě jedna z disciplín je klid po výstřelu. Tak uvidíme. No, promiň, přerušila jsem tě. Ne, v pořádku, my už jsme prakticky v tuhle chvíli výjíždíme do revíru, a kde mám povolení lovit, tak a kde je ten krmelec, zároveň stavíme se jenom pro to nářadí, pro to vápno a budeme pokračovat. Takže my končíme a případně pokud uvidíme nějakou zvěř už po cestě, tak se vám ji pokusíme natočit. jakože uvidíme, protože v tuhle dobu je strnčí hrozně vidět, obilí je ještě nízký, obzvlášť tady u nás na severu a já jsem včera byl na výletě v pracovně v Praze a tam kolem Prahy je volejka už žlutá, nebo začíná žloutnout, tak to tady nehrozí ani náhodou. Ale to srnčí je prostě v tom nízkém obilí vidět poměrně dobře. Takže doufám, že něco uvidíme. Jestli nám to ovšem nějací psovlci nebo vlcopsi, nevím, mezi tím tady nerozplašili. Protože jsme v oblasti, kde přecházejí, kde se vyskytují a kde byly několikrát i natočený. Medne. Z auta třeba. Šli podél cesty. To taky není úplně normální na otevřeným farajtlace. Tak jo. Takže to by byl úvod. Jaký dlouhý. No možná, že něco vystřihneme a použijeme to jako samostatný video. Tak jo, takže uvidíme, co bude dál. Jakože někdo uklízí a někdo si našel úplně jinou zábavu.
Tak, máme vyčištěno hrabičkama. Koukněte se, jak na tom sluníčku to rychle schne. Vítr nám fouká do zad v této poloze. Teďka použijeme vápno, abychom to vydezinfikovali, protože účel tohohle úklidu není to, aby to tady měli zvířátka hezký. Těm je to poměrně jedno. Možná čím větší kryt, tím líp pro ně. Ale jde o to, že oni jak se tady při tom přikrmování shromažďují vlastně na jednom místě častěji, tak dochází k tomu, že častěji tady z nich odpadávají různé zbytky jejich potravy. A to by mohlo v tom létě, v tom sluníčku způsobit vznik nějakých nežádoucích bakterií. Takže z toho důvodu tím vápnem je pozabíjíme, doufám. Zítra nám to navíc zmokne, takže lepší den jsme si nemohli přát. A přesunuli jsme akorát sůl, tady Aneška nám přesunula a udělali jsme improvizované slanisko. Ale k tomu se ještě vrátíme, protože bych chtěl tady udělat ještě minimálně 1 nebo 2 v nějakém pařezu, aby byla možnost pro tu zvěř, pokud sem přijde tlupa vysoký, aby ty slabší kusy se k tomu dostaly. Takže jdeme na to vápnění. Tak, protože budeme vápnit, tak jsme pejsky zadaunovali a doufám, že nám tady takhle vydrží.